Minulý týden jsme se tady do hloubky zabývali diskurzivní analýzou, určitě to máte ještě v živé paměti. A dnes se přeneseme více do prostředí, které si myslím, že nám může být opět bližší, protože se přesuneme do prostředí největší české knihovny, Národní knihovny České republiky. A já mám tu čest a radost, že mezi námi dnes vítám dvě zajímavé dámy, které se zabývají zajímavým oborem, a to je ochrana knihovního fondu. A jsou to paní ředitelka odboru ochrany knihovního fondu z Národní knihovny, paní doktorka Vávrová, a její kolegyně paní Dana Hřebecká. Srdečně je tady vítám. Téma je dáno. Vidíte sami, že je to zase transdisciplinární téma, to znamená něco z knihovničiny, něco z restaurátorství, takže zase se dostáváme do trošku jiných oblastí, které doplňují to vaše oborové zázemí, ten váš oborový diskurs, a já jsem za to téma velmi ráda, protože zase vám může ukázat nějaké třeba profesní cesty nebo profesní směřování, případně i nějaká témata do vašich bakalářských nebo diplomových prací, protože si myslím, že i tady v tomhle okruhu je určitě stále co bádat a tím se zabývat. Přednášku si dámy nějak rozdělili, začne paní kolegyně Hřebecká, takže jí předávám slovo, a pokud bude součástí přednášky i nějaké překvapení pro vás, tak jsem za to taky velmi ráda. Takže vítám tady obě dámy a užijte si přednášku. Dobrý den, děkuji za uvedení. Tak my jsme přemýšleli nad tím, jak vám můžeme přiblížit naše činnosti v Národní knihovně. Samozřejmě se to týká péče o knihy jako takové, akorát, že u nás trochu jiného pohledu, než jste asi vy zvyklí. Já zase moc nerozumím knihovnictví jako takovému, ale zase se díváme na ty knihy trošku jinak, tak se vám to pokusíme trochu přiblížit. Tak tady vidíte v osnově plus minus, čím se budeme zabývat. Já tedy vedu oddělení preventivní konzervace, níže tedy ve slajdu můžete vidět činnosti, kterými se zabýváme a o kterých tady budeme blíže mluvit. V našem oddělení je asi tak je 12 pracovníků, moje maličkost tedy. Potom máme, jelikož jsme samozřejmě zavaleni byrokracií, tak máme i technického pracovníka, který nám pomáhá vyřizovat různé formuláře a tak podobně. Máme dva knihaře, čtyři konzervátory, jednoho pracovníka průzkumu fondu a dva pracovníky očisty fondu. S těmito lidmi se staráme téměř o 7,5 milionu svazků, které v knihovně máme. Nicméně cca 400 tisíc svazků je tedy historického fondu, který nespadá tedy do mého oddělení. Naše oddělení se stará o novodobé fondy, novodobé knihy, které jsou u nás v knihovně počítány od roku 1800. Jako takovou vsuvku bych vám tady ještě řekla, abyste se pokusili dávat trošku pozor, protože tady potom pro vás budeme mít takové dvě záludné otázky a budete moct získat tady knihu, kterou jsme vydali právě, která se týká konzervace novodobých fondů. Tak, začneme s tím, co je to povolání knihař, nebo kdo je to knihař. Knihař je vlastně řemeslo, dávné řemeslo, dnes se ještě vyučuje, ale úplně minimálně. A co takový knihař musí umět, čemu se musí věnovat? Knihař byl, nebo je učňovské řemeslo, a při výuce se začíná právě s rozpoznáním materiálu. Papír, karton, lepenka, se může zdát, že karton je trošku tlustší papír a tak podobně. Nicméně knihař si to musí osvojit, takzvaně vzít do ruky a poznat, jaký papír je jaký a proč. Každý ten papír má směr výroby, nejenom papír, ale i plátno a různé potahové textilie. Směr výroby je pro nás důležitý při výrobě knihy, kdy musí jít podél hřbetu. Kartony, lepenky vypadají podobně jako papíry, nicméně opravdu jsou silnější. Říká se tomu řemeslně gramáž, nicméně správný název by byl spíše plošná hmotnost materiálu. A každá kniha se samozřejmě vyrábí i jinou technologií, a to tedy ruční výrobou. Poligrafická výroba vazeb nespadá do ruční knihařiny jako takové. Je to samozřejmě odvozeno od strojní výroby, průmyslové, a vazby se tam označují V1 až V9, případně V9A, kam už spadají potom různé speciální typy vazeb. Tak, tady na obrázku můžete vidět
pouze tedy ruční nářadí knihaře jako takového, co asi tak používá. Stroje bohužel nafocené nemáme. Co patří do standardní výbavy, bez čeho se knihař neobejde, je tedy knihařská kostka. To můžete vidět vpravo dole na obrázku. A ty kostky jsou samozřejmě některé z kosti, některé jsou z teflonu a některé z plastu. Myslím, že ta průhledná, co tam vidíte, je dokonce z nějakého rohu, z rohoviny. Tak různé štětce, nůžky, řezáky, tenčící nože na kůži a tak podobně. Tak tady už se dostáváme k vazbám jako takovým. Na knihařské dílně, v knihárně, se tedy váží a převazují knihy. Když knihař dostane do ruky knihu, tak v první řadě si u nás v knihovně tedy musí uvědomit, z jakého je ta kniha fondu. V knihovně máme několik fondů, například Národní konzervační fond, Univerzální knihovní fond, Fond slovanské knihovny, Fond 19. století a tak podobně. Ke každému z těch fondů přistupujeme jiným způsobem, protože každý z těch fondů má jiné pravidlo pro uchovávání. Univerzální knihovní fond je víceméně určen ke spotřebě, to znamená, že máme několik výtisků, které se půjčují, ať už prezenčně nebo absenčně, a po jejich životnosti, jak si se odepíší ty svazky. Národní konzervační fond, tam zase samozřejmě není možné půjčování absenční ani prezenční. A to jsou svazky, které my jsme vlastně povinni podle zákona uchovat natrvalo. Takže na takových vazbách samozřejmě knihař žádné úpravy nedělá. To musíme zachovat ve stavu, v jakém to je. Tady na tom obrázku můžete vidět tedy historizující převazbu. Co to znamená, co si pod tím vzít? Vlevo vidíte tedy, jak ten exemplář vypadal původně. Byla to taková měkká brožura s kartonovými deskami. A požadavek, který správce fondu byl takový, aby ta kniha stála v regále, protože když postaví vlastně do regálu knihy, tak dojde tedy k ohybu té obálky a k poškození. Takže jsme vyrobili desky, které můžete vidět hned napravo vedle toho, a opatřili jsme tu knihu předsádkami, což je vlastně ten bílý papír, dá se říct. Pravo dole potom ještě vidíte tedy detail těch desek. Historizující se to jmenuje, protože se snažíme do doby té knihy napodobit tedy i tu vazbu. Proto historizující, protože tento typ papíru se vyráběl právě v těchto letech. Tady můžete vidět brožuru. Brožura a brožovaná vazba jsou vlastně oboje něco jiného. Tady vidíte vazbu brožury, kde vlastně máme takzvaný sešit, dá se říct, a zase ho musíme opatřit nějakými deskami, aby nedošlo k poškozování té první titulní strany vlastně desky toho sešitu. Takže na to vyrábíme takovéhle brožury a brožovaná vazba už je zase něco jiného. O tom si budeme povídat ještě potom dál, tak to tady nebudu rozvádět. Tady vidíte vazby poloplátěné. Poloplátěné se tomu říká z toho důvodu, že tam máme dva druhy materiálu použity. Ve hřbetě je plátno a ve zbytku je papír. I když by tam byl jiný materiál než papír, tak se to stále bude jmenovat poloplátěná, protože hřbet té knihy je vlastně nosný prvek té knihy, takže je to odvozeno od toho plátna, takže poloplátno. Vpravo dole můžete vidět vazbu s lemovanou hranou. Má tam tedy ručně zušlechtěný škrobový papír a vepředu lemovanou hranu, takže se nazývá správně poloplátěná s lemovanou hranou. Hned nad tím tedy nahoře vidíme knihu s černým hřbetem a plátěnými rohy. Takže poloplátěná s plátěnými rohy a zcela vlevo tedy vidíte klasickou poloplátněnou vazbu z 19. století. Tady se dostáváme k celoplátěným vazbám. Vpravo dole zase na obrázku můžete vidět, že vám může přijít, že je tam více druhů materiálu, ale pokaždé je to plátno. Takže i v tuto chvíli, když to není třeba z jednoho kusu plátna, tak se jedná o vazbu celoplátěnou.
Dostáváme se k obálkám, obálky knih, hlavně právě ubrožovaných vazeb, které vychází v nakladatelstvích ve velmi velkých nákladech, jsou u nás velkým tématem, protože některé obálky jsou i hodně vzácné a naším úkolem je nějak je ochránit a zachovat. Můžeme vidět tady na obrázku tu ty červené desky, tak tam byla obálka knihy nalepena přímo na desky. Dělalo se to dříve, u knihaři opravdu tento způsob vyhledávali často, protože v tuto chvíli se vlastně nedala jakoby utrhnout z těch pevných desek a odnést domů. Takže byl to standardní způsob, jak se dříve takové vazby zpracovávali a chránili. Paradoxně tedy dochází stále k oděru té obálky, takže se poškodí, ale byl to dřívější způsob. Dnes už se tedy snažíme obálky přivazovat, což vidíte na obrázku tedy zcela nahoře, kde je původní vazba vlevo, nahoře tedy už zpracovaná do takzvané zavěšované poloplátěné vazby, kde je teda kniha opatřena přecátkou, která chrání tu obálku tak, aby se dále nepoškozovala. Dole vidíme desky s kapsou, do kterých můžeme obálku vložit. Takováto kapsa může sloužit i v případě knihy, kdy vlastně, když máme knihu, tak na zadní desku při dešti přilepíme takovouto kapsu a obálku do toho vložíme. Někdy se používá i to, že se třeba přebal knihy, což jsme měli i takový případ, kdy byl přebal knihy od Buriana a samozřejmě čtenář by si snadno takový přebal mohl odnést, tak jsme ho tam tedy nalepili úzce asi v šíři 3 mm a naskládali tak, aby jsme nepoškodili samozřejmě ty obrázky a pevně jsme to tedy připevnili k tomu knižnímu bloku. Tady už můžete vidět opravu obálky, nevím, jak je to tam vidět, ale úplně dole vlastně, on je tam šedivý podklad, protože když fotografujeme, tak potřebujeme nějaké neutrální pozadí, což šedá lepenka je pro nás nejlepší. Fotografuje se s barevnou škálou, nicméně na těchto obrázcích ty jsou ořízlé, aby nás to tam nerušilo, ale takže proto tam vidíte tedy šedé pozadí. Nicméně dole vidíte tedy obálku děravou a nahoře už obálku spravenou. Obálky se spravují tedy pomocí různých druhů materiálů, různými technologiemi, na které se ještě dostaneme, ale už to nebude tedy v oblasti knihařství, ale v oblasti konzervátorství. Takže i o obálky se staráme v případě ztráty nebo poškození, je takto doplňujeme. Tady se dostáváme k umělecké knižní vazbě. Což i v novodobých fondech samozřejmě se dá najít. Vlevo dole můžete vidět tepanou zlacenou ořízku. Je to taky velmi často vyskytující se prvek na knižních vazbách a takovéto knihy samozřejmě nemůžou ležet jen tak v regále položené, protože se můžou velmi lehce poškodit. Třeba i tím, jak se právě berou do ruky a prsty vždy tlačíte na nějaké okraje knihy. Okrajům knihy se říká hlava, pata a přední okraj. A i ta ořízka je tedy provedena po třech stranách, jak je vidět na obrázku. To znamená u hlavy, paty i předního okraje. Potom jsem vám tam dala obrázky z výstavy knižních vazeb. Není to moc dobře viditelné, možná protože je to focené přes vitrínu. Výstava knižních vazeb, uměleckých knižních vazeb, kterou pořádalo Společenstvo knihařů České republiky. Nevím, jestli někdo toto společenství znáte, nicméně se zabývá tedy sdružováním knihařů, řemeslníků a tak podobně a dělají si i svá trienále a výstavy. Buď třeba k nějakým významným jubileům nebo k různým akcím. Tak, tady vidíme, dá se říct, také uměleckou knižní vazbu, třeba vpravo nahoře, ale už tedy s tepáním do kůže a tak podobně. Ale to, v tomto případě se jedná teda o fond 19. století. Už se tam vyskytují i nějaké kovové prvky, jak si můžete všimnout. A zelená vazba je tedy vazba v sametu.
Vidíte tam nárožnice. Tyto nárožnice už v těchto novodobých fondech byly jakoby napodobovány do typu dřívějších historických vazeb a byly vyráběny sériově. Nejedná se tedy už o ruční práci přímo na knize, ale o sériovou výrobu, kde si prostě někde z šuplíku vyndají nárožnice a dají je na sametovou vazbu. Podobnou sametovou vazbu ze stejného období můžete vidět vpravo dole a přitom vypadá na první pohled rozhodně odlišně než ta zelená vlevo. Tady se budeme věnovat také ještě umělecké knižní vazbě, nicméně se zušlechtěnými papíry. Papíry se dají ručně zušlechťovat a tvořit různými způsoby. Tady vidíme pár ukázek škrobových papírů a papíru, kde se vlastně používá klihová želatina, a to vidíte vlastně na tom obrázku vpravo, ta bílá místa, tak byly natřená klihovou želatinou, pak to bylo opláchnuto vodou a tudíž barva neulpěla na těchto místech. Proto jsou tam vlastně ty bílé jakoby šmouhy. Umělecké knižní vazbě je samozřejmě velký prostor na nějakou fantazii a tvořivost. Můžete si všimnout, že i předsádky můžou hledět tedy s barvou potahu té dané knihy. Umělecká knižní vazba nemusí být tedy jenom o tepání do kůže a zušlechtěných papírech. Můžou se tam vyskytovat i objekty jako takové. Na výstavě právě Společenstva českých knihařů bylo několik takových významných objektů, třeba i od knihařů, kteří už dnes nejsou mezi námi. A mohou to být i metrové sochy. Tak, tady můžete vidět výrobu mramorovaných papírů. Visí tam jak prádlo na věšáku. A tak se i ten papír, když ho namočíte, chová. Když namočíte papír, tak s ním musíte umět pracovat. A proto právě, když se chcete vyučit knihařem a získat tedy nějaký řemeslný tak je potřeba začít s origami skládat různé druhy papíru. A sami, když budete skládat nějaké origami, poznáte, že z nějakého papíru to jde lépe, z nějakého hůře, protože některý papír má dlouhá vlákna, některý papír má krátká vlákna a každý jde skládat jinak. To samé platí pro namáčení papíru. Každý papír se po namočení chová trošku jinak. Takže ta znalost je tam nutná. Tyto papíry se vyrábí tedy formou sejmutí z vodní hladiny. Tady v tom případě to nebyla vodní hladina, ale karagen, což je také tekutina. A pak se musí osprchovat a pověsit a uschnout. Tak, tady už se dostáváme k videím. Rozběhlo se, tak úspěch, perfektní. Tady vidíte nařezávání složek. Kniha jako takový potřebuje k šití nebo k výrobě knihy pilku, kladivo, řezák, nůžky a jak vidíte, tak tedy lis, prkna, mezi která si umístí knihu a nařezává pilkou prostory na motouzi. Knihy se šijou tedy několika způsoby. Tady můžete tedy vidět nařezávání na šití na motouz, kdy vlastně ta drážka, ta hloubka té drážky musí být přesně na tloušťku toho motouzu. Proto teď vlastně vidíte to vkládání do té drážky a prstem zkouší ten člověk, kolik vlastně je tam ještě místa. Když tam bude velká prohlubeň, tak ten vaz bude volný a ta vazba po ušití nebude dostatečně pevná. A může tam v budoucnu docházet k nějakým poškozením vlivem rozvolněné knižní vazby. Tady už je šití na motouz, to znamená po nařezávání těch složek se šije na takzvaně zapuštěný motouz. U historických vazeb bychom se zase bavili o šití na pravé vazy, kde se nenařezává díra, ale šije se to zvenku. To je trošku jiné šití, než vidíte tady. Tak
Tak a tady můžete vidět tedy vpich do takzvaného zapošívacího místa, někudy musíme do té složky vpíchnout. A v místě motouzu se vlastně jehlou, tím očkem jehly, jenom tou dírkou protáhne. Takže je tam vlastně prostor, nepícháme tam špičkou jehly, aby jsme tam dělali nějaké díry, ale jenom provlékáme. Jedná se pouze o provlékání. A takhle se každá složka na tu knihu musí přišít. Takže když máte nějakou takovou tlustou knihu, třeba sbírku zákonů, to je nejčastější záležitost, nebo jedna z velmi častých záležitostí, kterou si nechávali dříve u knihařů všichni dělat. Dnes už je to všechno elektronicky, ale samozřejmě úřady, které se zabývají uchováváním, tak musí to mít i tedy v knižní formě, takže i tam se to dnes stále šije, sbírky zákonů. Tak vám takové šití může zabrat třeba 4 hodiny. Než tu knihu ušijete. Během toho šití se ta kniha musí sklepávat kladivem ve hřbetě. Proč? Protože ta nit nemůže být úplně slabá, ale nemůže být ani úplně silná. To si taky osaháte. A nicméně ta nit v tom hřbetě nabývá. A my, když ji sklepeme po 3-4 složkách, tak vlastně dosáhneme stenčení toho hřbetu. Kdybychom nesklepávali, tak budeme mít ve hřbetě třeba až o centimetr silnější ten knižní blok než u předního okraje. A tak, jak můžete vědět, knihy samozřejmě nevypadají. Takže takhle vypadá tedy šití. Tak. To by bylo ke knihaři všechno. Zeptám se, jestli máte někdo dotazy v případě, že ano, k tomu knihaři, než přejdeme do dalšího tématu, který mám. A v případě, že budete mít dotazy i během toho, klidně řekněte něco, cokoliv se zeptejte, až si to vyjasníme hned. Protože těch činností je tam hodně, které provádíme, tak se do toho nebojte vstupovat. Tak teď se dostáváme tedy ke konzervátorovi. Jak si můžete všimnout, už jsou tady vypsané jiné činnosti, než byly u knihaře. Konzervátor se snaží knihu opravovat a zabezpečovat proti poškození stabilizací stavu, v kterém se momentálně nachází. Znamená to, že vstupuje vlastně co nejméně do té knižní vazby. Když to knihař vazbu rozešije, přešije, udělá novou vazbu, převáže, dá se říct, že se s tím tak nepáře, ale má to svá opodstatnění samozřejmě. Konzervátor používá už specializované přístroje, které knihař vlastně ke své práci nepotřebuje. A například i speciální čistící techniky, ať už se jedná o různé chemikálie nebo jiné přístroje. Na první pohled vám možná přijde stejné, ale na bližší už ne, vybavení konzervátorské dílny. Vpravo nahoře tady vidíme restaurátorskou špachtli, která se dává do zásuvky normálně na 220 V a zahřívá se. Používá se třeba na opravu s páskami různými a tak podobně. K tomu se také ještě dostaneme. Vidíme tam štětce, silikonové štětce. Nejsou to už takové klasické štětce, které známe na barvičky, ale opravdu ze silikonu. A vodní pera, které se používají třeba na vytrhávání záplat. Jak jste tam mohli vidět opravu té obálky, tak se na prosvětlovacím stole právě tím vodním perem udělá nějaký obrazec, který se potom lehce vytrhnete z papíru. Vpravo dole vidíte různé nástroje, které používají především zubaři. Jsou to různá zubátka, ať už špičatá, plochá a tak podobně. A ty také slouží k opravám knižních vazeb. Tak, tady na obrázku můžeme vidět nastavení motouzu. Nastavení motouzu je složitá záležitost a dá se dělat hlavně několika způsoby. Tady máme tedy uvedený jenom jeden z těch způsobů. Na tom obrázku je to rozpracované. Když se podíváte zcela vlevo, tam už ten motouz je nastaven a přilepen. Na tom hřbetě je vlastně, na hřbetě knihy můžete vidět takový hnědošedivý, dá se říct, vyhlazená jednotlivá vlákna toho motouzu do strany, přilepena lepidlem. V prostředku zase je vidíme, že byly jenom podvlíknuty, a vlastně ještě trčí ven.
a na kraji tedy vidíte jenom ty provlíknuté motouzy. A tato oprava se používá velmi často, protože nejčastějším poškozením tedy knižních vazeb je, že jsou utržené vlastně ty vazy. Uvidíme to i dále na nějaké knize. Tady už vidíme materiály pro opravu papíru i desek. Jedná se o zástupy mnoho materiálů. Jsou tam vidět japonské papíry, to jsou takové ty bílé, i ty barvené vpravo dole. Barví se různými barevnými pigmenty ve vodní lázni a když máte tu vodní lázeň teplou, tak se ty pigmenty lépe rozpouštějí. Délkou vlastně toho macerování se dá dosáhnout i tmavších odstínů a tak podobně. Vpravo nahoře zase vidíte grafické papíry, což jsou papíry, které se dají normálně běžně na trhu koupit. Nicméně veškeré materiály, které tam vidíte, mají takzvanou certifikaci PAT. To znamená, že jsou archivní kvality. Jsou nekyselé, bez různých přídavků, optických zjasňovadel a tak podobně. Což jsou všechno prvky, které nám vadí v konzervaci knižních vazeb. Tady jsme se už dostali ke konkrétnímu užití toho grafického papíru. Můžete tu tady vidět opravu hřbetu u měkké vazby. Měkkým vazbám, kde jsou tedy obálky papírové nebo kartonové, se říká měkké vazby. Vazby, které mají tvrdou desku, která se nedá ohnout, tak to jsou tuhé vazby. Ty se potom ještě dělí na zavěšované a nasazované, ale to už je zbytečné. To se nikdy i při konzervaci nebo restaurování nedá až tak dobře rozeznat, když se to nerozebere úplně. Tak tady vidíme podobnou vazbu. To zrovna dělala naše francouzská stážistka Segolen. použila grafický papír z firmy, myslím, Ditek a opravila takhle hřbet. Právě pomocí těch vodních štěců si narýsujete na prosvětlovacím stole velikost té záplaty a pak to tam lepidlem nalepíte. Uvidíte ještě dále bližší postupy oprav těch měkkých vazeb. Tak tady na videu můžeme vidět čištění, protože čištění je velmi důležitá věc. Než cokoliv začneme opravovat, tak to musíme vyčistit. Protože když vazbu opravujeme pomocí lepidel nebo nějakých jiných vodních systémů, tak tu špínu, která tam je, tam akorát vlastně, já nevím, jak to říct jinak, prostě se tam ta špína víc zažere a zůstane vám tam v tom papíru. Takže tady vidíte čištění pomocí houby Wallmaster, Cleanmaster, má to několik názvů, jmenuje se to i houba fixy na saze, pak to stojí o stovku méně než ve specializovaných obchodech a tak podobně. A jak můžete vidět, tak ta houba už je teď úplně černá. I když ten papír se nezdál vůbec špinavý, tak přesto ta houba už je teď černá. Štěte samozřejmě slouží k ometení těch zbytků z té houby, které se vám tam můžou odrolit. Tak tady už vidíme tedy nejčastější poškození, ke kterým dochází, a to je právě prasklá drážka, v tomto případě zcela uvolněná, jak jsme mluvili o těch vazech. Tady máme tu samou knihu, postup vlastně té opravy částečně. A jak vidíte, museli se tady tedy nastavit vazy, dalo se to do knihařského upínáku, a můžete tam vidět taky spoustu tedy těch ručních nástrojů, o kterých jsme hovořili. A v tuto chvíli, když se prodlouží vazy, tak se hřbet musí takzvaně zaklížit. Klížení hřbetu u knižních vazeb slouží k tomu, aby vám ty složky držely u sebe. My jsme je sice ušili, je tam nit, ale ta je vevnitř složky a zvenku složky tam není nic. Takže to ještě musíme lepidlem zaklížit, aby se lepidlo dostalo opravdu maximálně milimetr dovnitř. Někdy ani tolik ne. A to stačí k tomu, aby ta vazba byla kvalitně provedená a dalo se v ní listovat, ale zároveň, abychom neviděli krz hřbet, kde by tedy potom mohlo dojít k dalšímu poškozování.
Zaklížené knižní vazby se potom i přelepují gázem či papírem. Právě kvůli pevnosti. Tady už můžete vidět další fázi, kdy ta kniha byla vložena zpátky do desek a teď se tedy ty tři motouzy, které tam vidíte trčet, musí namazat lepidlem a přilepit na tu desku. Na té desce právě přídeští se tomu říká této části, tak se musí přizdvihnout předsádka a ty motouzy se tam nalepí pomocí lepidla do vějířku. Proč do vějířku? Protože když si potom přijedete po té desce, tak byste neměli cítit žádný hrbol, žádný výkyv, že je tam nějaký materiál navíc. Proto se to dostracena do vějířku přilepuje. A samozřejmě, i když je to do vějířku, tak nám to garantuje větší pevnost. Tak tady vidíte trošku rozmazenou, ale lepší fotka nebyla. Fotku tedy už po opravě toho knižního bloku. Tak, tady máme ještě další video. Tam je koukám i nějaký zvuk, ten jsem asi nevypla. Tak uvidíme, co se dozvíme. Možná něco, což by byla lepší varianta. Tady právě můžete vidět tedy ten prosvětlovací stůl, na kterém si pracovník vlastně vypichuje to šídlem místa, kde odtrhne ten japonský papír. Může to dělat buď vodním perem, nebo touto metodou, což je složitější metoda, ale velmi tedy efektivní. Když se potom takovýhle papír vytrhne, tak se samozřejmě slepí a nahradí se ta část. Tak, tady máme kompletaci listu knihy. Co to znamená? Máme nějakou knihu, spravovali jsme tam jednotlivé listy, složky. List jako takový je jednolist, dvoulist znamená list přeložený na půl, dva dvoulisty, to už je složka, dva a více dvoulistů vložených do sebe. A my v tuto chvíli tady máme vlastně jednolisty, protože jsme je opravili japonským papírem, jak můžete vidět, tak pomocí kostky se tedy vyndavají znetkané textílie, kde byly vloženy, aby se nepřilepily a schly po tom, co bylo použito tedy lepidlo ke slepení. V tuto chvíli se tedy musí ta kniha zkompletovat, což pro nás znamená, tady ještě vidíte zastřižení japonských papírů. Zkompletace pro nás znamená vlastně poskládání těch složek do sebe a opětovné zalisování v lise. Lisování je zase velmi důležitá věc, protože my tomu navrátíme ten původní tvar té knihy. Když tu knihu vylisujeme špatně, když ji teď zkompletujeme, tak už nám nikdy nebude držet tak, jak my potřebujeme. Takže ty složky se musí opravdu dobře sklepat do sebe a uložit do lisu tak, aby byly ve hřbetě přesně na sobě. Ve hřbetě a u hlavy. Tak, tady vidíte přípravu na opravu desky. Právě se k tomu používají různé nástroje. A toto je činnost, která taky může zabrat hodně času. My samozřejmě při odchlipování toho původního materiálu, který byl použit na té desce, nemůžeme vlastně dojít k nějaké ztrátě toho materiálu. Používají se k tomu tedy různá zubátka a v první řadě, to tady ale na tom videu nebylo, také skalpel, kde si vlastně můžete podříznout ten materiál, abyste se tam lépe tím nástrojem dostali. Přizdvihuje se to proto, aby se tam v případě nasazovaných vazeb mohly nalepit motouzy. Stále se bavíme o tuhé vazbě, když mluvím o nasazované vazbě, protože u zavěšovaných vazeb se lepí motouzy zevnitř desky na přídeští, kdežto u nasazovaných vazeb se ve většině případů lepí tedy na desku. Tak, tady se dostáváme k šití, ale brožovacím stehem. Je to zase úplně jiný typ šití, než co jste viděli. Jak můžete vidět, jsou tam dvě místa, kde je tedy provlečena nit a vzniká tam, někdo tomu říká i řetízkový steh, ale správně je tedy užito brožovací.
A je tedy, toto šití se používá u brožur a v průmyslové vazbě se tedy označuje jako šití na niťovkách a v ruční vazbě tedy šití brožovacím stehem. Teď dochází právě k podvlíknutí pod předchozí složku, aby jsme to k sobě nějakým způsobem připevnili a k pokračování v šití. Šití má svá pravidla při práci, to znamená, že když šijete a jste tedy pravák, tak musíte sedět levým bokem ke stolu a vlastně levou rukou si držet ten knižní blok a pravou šít. Není to jen tak, jakože proč si nemůžu sednout jinak, má to svá odůvodnění, protože vy vlastně jinak si vyvrátíte ruce. A tohle je nejlepší pozice pro to, abyste mohli šít knihu formátu A5, ale i knihu formátu A3, přes kterou vlastně vy nevidíte. Tady na tom videu můžete vidět, že když si otočíte zbývající tedy složku, tu volnou část, takže se dostáváte do pozice, že vidíte přes tu složku. Ale když budete mít formát A3, tak budete skákat nad tím a stejně tam nic neuvidíte. Takže když se u toho budete takhle hezky sedět a dobře si to držet tak, jak máte, tak se vám to podaří ušít. My děláme různé workshopy pro nejen pro knihovníky, ale i třeba pro zámecké knihovny, jak se starat o knihy a tak podobně. V rámci těch workshopů tak jsme třeba učili i knihovníky šít knižní bločky jenom o 4 složkách s nějakým právě ručně zušlechtěným papírem. A zjistili jsme, že my jak jsme takzvaně od fochu, tak nám to tak nepřijde, ale že je opravdu pro lidi velmi těžké udržet knižní blok na stole. Samozřejmě jako dochází k tomu, že se kolikrát píchnete jehlou, není to jako když štupujete ponožky, prostě je to trošku horší záležitost. Ten papír je různě tvrdý a při tom propíchnutí musíte vynaložit sílu a musíte si takzvaně, jako když hrajete na kytaru, omačkat prsty. A pak vám to řemeslo jde pěkně od ruky. Tak, tady už se dostáváme tedy zase k ukázce nějak opravené vazby před zásahem a po zásahu. Zase se tam jednalo tedy o nastavení motouzů. Akorát jsme se ještě u té předchozí knihy nebavili o tom, jak to potom dostat do takhle do původního stavu. Na tom obrázku vlevo můžete vidět přeložený v horní části toho hřbetu kousek papíru u toho přídeští. Je to pozůstatek samozřejmě té předsádky. A my, když tam nalepíme ty vazy, tak potřebujeme to spojit s tou volnou částí předsádky. Jak toho dosáhneme? Samozřejmě tam nalepíme ty přečnívající kousky, ale měli bychom tam díru, že jo? Takže zase použijeme některý z materiálů, o kterých jsme se bavili, a to buď tedy japonský papír nebo nějaký strojní vyráběný papír. Dá se do hřbetu, přilepí a takhle pěkně to pak vypadá. Tak dostáváme se k opravným páskám. Mám tady dva zástupce. Opravných pásek je hrozně moc. Byli bychom tady, na to máme samostatné přednášky a tak podobně. A hlavně i o snímání opravných pásek. Takže mám tady dva zástupce, jenom tedy pro ilustraci, a to Filmoplast P, Filmoplast R. Filmoplast P je tedy samolepící folie, nepotřebujete k tomu žádné nářadí a tak podobně. K jeho nalepení kdokoliv si může takhle spravit knihu. Nicméně ta páska žloutne a její aplikace zase není až tak snadná. Je velmi lepivá, takže když ji někam položíte a chcete to přilepit, tak dojde k tomu, že v případě přilepení na text, že si ho strhnete. Takže nemůžeme ji tedy doporučit k opravám. Když to páska Filmoplast R se tedy zahřívá teplem pomocí té tepelné špachtle, jak můžete vidět na obrázku, a stejným způsobem se zase odlepuje. To znamená, že je reverzibilní. To je pro nás hrozně důležité u různých typů a druhů oprav v konzervátorské praxi, že všechny opravy jsou reverzibilní, to znamená vratné. Stejným podobným způsobem je i adhezivní japanová folie, což je výborná věc, kterou vlastně používáme při podlepení tedy velmi křehkých papírů, celých stránek, anebo jak můžete vidět i tady po mikrobiologickém napadení té obálky, to znamená, že tedy
plíseň rostla, rostla, živila se, až tam tedy vznikla díra a my jsme tedy napravo už po zásahu museli tu díru zajistit, tedy tu adhezivní japanovou fólií. Tady vidíte zase použití při opravě drážek a případně i hlavic knih. Tak dostáváme se k průzkumu fondu. A k čemu slouží průzkum fondu? O těch opravách vazeb, jak jsme se tady doteď bavili, tak my samozřejmě tyto opravy musíme někde evidovat. Existuje takzvaná centrální znalostní báze registru digitalizace, kde se průzkum fondu zapisuje. Každá kniha tam má svoji kartu a v každé té kartě my tedy vyplňujeme, co se s tou knihou dělo. Je to takový životopis každé té knihy. Pracoviště průzkumu fondu je takzvaně stěhovatelné, manipulativní. Potřebujete k tomu notebook, pH metr, fotoaparát, zápisník a samozřejmě připojení k internetu. A vystačíte si, můžete ho to tedy provádět přímo v depozitářích. Tady vidíte úvodní obrazovku, nebo úvodní ani ne, ale obrazovku tedy té aplikace průzkumu novodobých fondů, kde jsou tedy pod signaturami zadány různé knihy. Když tam ta kniha není, to znamená, že ještě nebyla zkoumána, tak ji tam dáme pomocí nového záznamu, k tomu zase slouží ty ikony nahoře. Tady vidíme tedy identifikační část toho exempláře a vpravo vidíte počet zásahů. A tím počtem zásahů se myslí to, čím už ta kniha prošla. A jak vidíme, tak tam je restaurování jednička, takže ta kniha, na kterou se díváme v té databázi, tak už tedy byla restaurována a v případě, že už by tam byl na ní dělán i jiný zásah, tak to tady musí být zaznamenáno. Tady zase vidíme další ukázky tedy v té databázi, kde si můžete připojovat obrázky, to znamená soubory před a po restaurování. Dá se v té databázi filtrovat, to znamená, že my, když potřebujeme vědět, kolik potřebujeme vyrobit ochranných obalů na knihy, tak si to můžeme filtrovat zadáním nějakého parametru. Tak, tady vidíte výstupní data ze Surveneru, což je takový přístroj, o kterém potom možná bude mluvit i paní ředitelka, kde se zabýváme tedy zápisem i plastových materiálů do této databáze. Takže kniha nemusí být vždycky jenom z papíru. Vidíme tady různá poškození. Poškození knižních vazeb taktéž zapisujeme do databáze, je to velmi důležité, protože ta poškození nemusí vždy vzniknout jenom mechanickým způsobem, ale třeba i nějak chemicky, že tu někdo něčím polije a tak podobně. Tak tady zase vidíme ukázku tedy exportování grafů z té databáze a z čeho se fond skládá, jestli se jedná o monografie, periodika či hudebniny. Živelní pohromy mají také své zastoupení tedy v té databázi, kterou jste viděli, protože je to velmi častý případ. Knihy ať už tedy po povodních nebo po požárech, což můžete vidět tady na těch slajdech, se taktéž zapisují do této databáze. Tyto knihy nejsou tedy naše z Národní knihovny, ale došlo, myslím, v knihovně v Jičíně k zahoření výdejníků na vodu. A jak můžete vidět, ty knihy jsou pokryty černým popílkem. Došlo tam naštěstí ke samozhášecímu efektu, tudíž tam byl jenom velký dým a přes víkend, protože žádná čidla tam ještě neměly instalovány, tak se tam ten dým takhle rozšířil a spadl. Takže pak jsme řešili i takovéhle poškození. Tady vlevo vidíte tedy vazby ohřelé a vpravo zase popovodní. Tady je jenom taková zpráva o poškození. Všechno, vlastně, co my navštívíme nebo vidíme, tak o tom musíme napsat nějakou zprávu. Co se zjistilo, jak to tam vypadalo, jak to ošetřit, nějaké doporučení, co s tím fondem dál dělat. A samozřejmě mezi tím musí být zastoupeny i materiály a ochranné pomůcky, aby se těm lidem nic nestalo. Dostáváme se k očistě fondu. U nás se tedy čistí knihy kontinuálně a
také ručně, kontinuálně, tím myslím strojně. Na tomhle stroji, který vidíte na obrázku, je to stroj depulvera. Tady vidíte tedy tu vnitřní technologickou část, kde se vlastně napravo ta kniha po takových posuvných kolečkách strčí do toho stroje a po těch ryžích vlastně projede celým tím strojem, kde ta kniha je vlastně ve víku a dole pod tím je vysavač. Takže veškerý ten prach se odsává dovnitř do toho vysavače a jelikož je to vysavač s HEPA filtrem, tak se nám nevrací ten vzduch a ten proud vzduchu do toho depozitáře. Takže je to určitá ochrana tady pro ty pracovníky. Ruční očista fondu samozřejmě probíhá pomocí té houby Volmaster a vysavače, takže osáváte ořízky. Jedná se tedy o očistu pouze z vrchu, z vnějšku. Tady vidíme různé čistící materiály, které při čištění můžeme používat. A dostáváme se k výrobě obalů. V Národní knihovně máme tedy takovýhle plotr, to Konzberg X22, to asi není až tak důležité, ale je to plotr tedy na vyřezávání ochranných obalů. Má to program Artioscat, ve kterém my si tedy můžeme navrhnout typ obalu a krabic, to znamená, jak bude vypadat. Vidíme tady krabici Standard, Standard jsme to nazvali kvůli tomu, že je nejčastěji vyráběná, nejčastěji používána. Dříve jsme vyráběli ochranné obaly i pro jiné instituce, ale kvůli velké zátěži, tak už vlastně vyrábí jenom pro sebe. Hlavně kvůli tomu, že už se tomu samozřejmě začalo věnovat i více komerčních firem, takže se dají koupit, dříve tomu tak nebylo. Tady vidíme jiné typy ochranných obalů a dokonce i knihu v ochranném obalu. Můžete si všimnout, že ta kniha v tom ochranném obalu je tam daná přesně na pres. To ta musí být tak uložená, protože když my tam necháme centimetr místa, tak vlastně při manipulaci s tou knihou v tom ochranném obalu může dojít k nějakému poškození, otlučení a tak podobně. Ten ochranný obal musí sedět přesně na knihu, takže vyrábíme všechny ochranné obaly přesně na míru. Vyrábíme to i z různých druhů materiálů, jako je například karton plast nebo krabice, i tady z vlnité lepenky. Vlnité lepenky můžete znát z různých obchodů a tak podobně, ale tam tohle je samozřejmě vlnitá lepenka archivní kvality. Myslím, že to je firma Kluk. Nicméně arch takové lepenky jenom pro představu stojí třeba 1200 korun. Tak, tady také vidíme, že na plotru se dají vyřezávat i pěny. Že to tedy jenom papír a karton, ale i pěnu. Používají se na to jiné nástavce, protože řešíme i přílohy knih, které taktéž zapisujeme do databáze průzkumu fondu. Tady můžete vidět tedy, jestli pak víte, co to je za přílohu, podle těch jednotlivých částí. Úplně dole, tam vám to hodně napoví, vlevo dole. Lidská kostra. Takže i to může být přílohou knihy. My jsme se samozřejmě museli postarat o to, aby i ta lidská kostra byla uložena tak, aby se nestalo těm jednotlivým plastovým částem díky uložení nic. Takže jsme vyřezali tady pomocí této tavné řezačky do těch pěn, taková lůžka, která se vyslali tajvekem, takovou speciální textilí, aby nedošlo k dalšímu oděru a uložilo se to tedy do krabice s ochranným obalem. Knihy nemusí být jenom z papíru a z lepenky, tady můžete vidět tedy i plyšové knihy pro děti, které v Národním konzervačním fondu jsme povinni uchovávat. Máme tam samozřejmě i takové ty knihy na magnetky a do vany a tak podobně. A tady zajíčkovi, když zatáhnete za ocásek, tak vrní. No a to tím bych ukončila teda svoji část prezentace a pozvala bych paní doktorku Vávrovou. Tak a ještě než předám slovo paní doktorce Vávrové, tak bych se vás zeptala, kdo by chtěl být výhercem této knihy na jednu otázku. A ta otázka zní, jaký je rozdíl mezi konzervátorem a knihařem? Kdo mi na to bude umět odpovědět? Tady máte za to cenu. S tím se vám budou dobře psát úkoly. To je pravda,
Ale není to úplně zásadní rozdíl, ano, tamhle vzadu. Já bych vám tohle uznala jako úplně správný, je to krásný, výhercem se stáváte vy. Donesu vám knihu, gratuluju a předávám slovo. Tak dobré odpoledne, milé kolegyně, milí kolegové. Já navážu na svou kolegyni Danu Hřebeckou a obecně vám představím ochranu knihovních fondů v Národní knihovně, ale vlastně i v České republice, protože fungujeme jako takové metodické centrum pro více jak 5 000 knihoven v České republice, takže máme zkušenosti i s jinými fondy, než jenom těmi našimi. Dana Hřebecká a její oddělení preventivní konzervace je vlastně část toho odboru a já představím oddělení restaurování a oddělení vývoje a výzkumných laboratoří. Co se týká statutu Národní knihovny, tak jedním ze zásadních bodů je, abychom zachovali všechny knihy, které k nám přijdou do fondu v dobrém fyzickém stavu. A jelikož je tam přes 7,5 milionů svazků, tak pracovníků je asi 30 v oblasti ochrany, tak je to taková trošku sisyfovská práce a nelehký úkol. Proto se snažíme vlastně vytipovat rizika, najít nějaké metody, které nám tu práci usnadní, trošku ji i urychlí, zefektivní, abychom byli vlastně schopni o všechny ty knihy se postarat. Tady máte některé činnosti, které děláme, nejsou určitě všechny, ale takové nejdůležitější, kromě konzervace, restaurování, které už představila Dana Hřebecká, ambulantních oprav, knihařských prací a podobně, se zabýváme tedy tím průzkumem fyzického stavu knih. Potom, když zjistíme různá poškození, tak začínáme mechanickou očistou, dezinfekcí, dezinsekcí, potom různými zákroky, ať už individuálními nebo hromadnými, vyrábíme obaly na knihy a součástí naší práce je i preventivní konzervace, abychom předešli některým poškozením a rizikům. Tady vidíte ukotvení našeho odboru v Národní knihovně, kdy patříme do takzvané sekce knihovní fondy a služby a odbor se skládá ze 3 tedy oddělení a máme tam různé profese, takže jsme takový nebo multidisciplinární tým a každý daný člověk určitého vzdělání a praxe má v tom týmu určitou roli, ale dohromady vlastně tvoříme takový celek, že jsme schopni se doplňovat a vlastně o ty knihy se efektivně a dobře starat, i když by nás bylo samozřejmě potřeba víc. Třeba taková francouzská národní knihovna má až 100 pracovníků odboru ochrany, ale oni těch fondů mají samozřejmě mnohem víc, takže jim to taky nestačí. Vyjmenuju tady, že máme klimatologa, který sleduje a monitoruje klimatické podmínky v našich depozitářích a při výstavách, mikrobiologa, který testuje knihy i depozitáře na přítomnost plísní, hmyzu a dalších živočichů, pak konzervátoři, restaurátoři, většinou každý z nich má i určitou specializaci, protože ta oblast konzervace, restaurování je hodně široká, knihaře, techniky, pracovníky, očisty, technologové restaurování v laboratořích, kteří testují materiály pro restaurování. A to je asi tak v kostce vše. Teď vám představím některé činnosti, které vlastně provádíme. O některých už kolegyně mluvila, tak ty přeskočím. Co se týká průzkumu fyzického stavu, tak prozkoumáváme vlastně nejen novodobé knihovní fondy, ale i ty historické rukopisy, tisky
a zaznamenáváme je odlišně, jednak novodobé fondy do jedné databáze a historické fondy do takzvaného RESISu, což je restaurátorský informační systém zaměřený právě na ty historické fondy, které mají svá specifika a je potřeba se jim věnovat do hloubky a s určitými přesnými informacemi, kdežto u novodobých fondů, kterých je přes těch 7 milionů, potřebujeme ten fond zmapovat rychle, takže nás zajímají jenom vybrané prvky a ten proces je takový rychlejší. Kolegyně už popsala pracoviště průzkumu novodobých fondů a zde vidíte přístroj Surveyor, který nám velice rychle a nedestruktivně umožňuje identifikovat vlastnosti papíru a třeba i druhy plastových hmot nebo plastů, které máme v knižní vazbě zastoupeny. Co se týká výzkumu a vývoje nových materiálů pro restaurování a testování dostupných materiálů na trhu, tak jsme vybaveni různými přístroji od mikroskopů přes testy chemického složení, světlostálosti. Třeba tady tento přístroj nám predikuje, jak bude kniha a její barevné složky rychle degradovat při výstavě, při určitém světelném zatížení a podobně. Tady vidíte komoru, která nám umožňuje simulovat takzvaným urychleným nebo umělým stárnutím ty materiály a my můžeme odhadnout, zda ten materiál bude degradovat při určitých podmínkách rychle nebo pomalu a podle toho jej volíme pro restaurování a konzervaci. Co se týká identifikace, tak máme různé analytické přístroje zaměřené na analýzu barevné vrstvy papíru, skrytých informací. Třeba do knižní vazby se můžeme podívat pomocí rentgenu, tak jako se rentgenují lidé, tak vlastně my můžeme rentgenovat knihu a zjistit, co je uvnitř té knižní vazby, aniž bychom ji nějakým způsobem poškodili. Potom máme Ramanův a rentgen fluorescenční přístroj na určení chemického složení, ať už se jedná o anorganické nebo organické látky, protože každý restaurátor, konzervátor potřebuje znát o tom materiálu knih co nejpřesnější informace, aby použil vhodné třeba rozpouštědlo, vhodné lepidlo a nedošlo k dalšímu poškození tím jeho zásahem. A to je role právě chemiků nebo technologů, kteří toto identifikují. Pak se snažíme tedy ve spolupráci s různými instituty a vysokými školami vyvíjet nové materiály, které mají vybrané vlastnosti vhodné pro restaurování a konzervaci. Tady třeba vidíte přípravek perlóza, což znáte určitě z čističe textilí Tepur, ale my jsme použili tu čistou složku perlovou celulózu na čištění textilu knižních vazeb. Potom v Liberci kolegové vyvinuli Miliv, což je taková netkaná textilie, ale z polyesterových vláken, která má specifické vlastnosti a my ji využíváme taky k opravám knižních vazeb. A jak už kolegyně mluvila o těch adhezivních japanových foliích, tak kolega Ondřej Lehovec vlastně popsal výrobu těch folií, které jsou snadno aplikovatelné a ten proces oprav se velice zrychlil a zefektivnil. Potom využíváme a hlavně jsme se inspirovali z doby povodní různé metody, které se používají třeba v potravinářství nebo v lékařství. Zde vidíte vakuové balení, něco jak zabalíte anglickou slaninu nebo sýr a my jsme tuto metodu využili k sušení vlastně citlivých věcí po povodních touto sandvičovou metodou. Tak je na to certifikovaná metoda, kterou najdete jako další metody v systému Národní úložiště šedé literatury NUŠL, tak si tam můžete vlastně ty certifikované metodiky stáhnout a můžete si tam přečíst, jak se postupuje detailně.
No a potom zasahujeme v případě povodní nejen pro naše fondy, ale i pro fondy jiných institucí, kterým zaplaví buď povodeň, nebo prasklé potrubí, nebo prasklé topení a lokální záplavy, tak vlastně máme takovouto vakuovou komoru, která různými metodami, ať už je to liofilizace nebo sušení při určitém tlaku, teplotě, umí zachránit vlastně vodou zasažené dokumenty. A i když se zdá, že těch povodní teď moc není, tak stále se dějí nějaké havárie a stále máme co sušit. Když se stane havárie a s vodou a podobně, tak je dobré ty knihy nechat zamrazit, protože se oddálí poškození plísněmi. A my si s tím potom víme rady tady v té komoře. Tady jsou ukázky z restaurátorského pracoviště, kdy kolegové připravovali 200 000 historických tisků ze 17. a 18. století na digitalizaci u společnosti Google a 200 000 svazků připravit během 5-6 let zrestaurovat vlastně hloubkově nebylo možné, proto jsme vyvinuli takové rychlejší metody opravy a přípravy na digitalizaci, protože ta kniha, když jde na digitalizaci, tak musí splňovat určité parametry a být takzvaně digitalizovatelná, takže tady vidíte různé ty ambulantní zásahy a různé bandáže a podobně a ten zásah musí být provedený velice rychle během 15-30 minut a podílelo se na tom během 5-6 let asi 60 externích restaurátorů, kteří s námi postupně spolupracovali. My bereme digitalizaci jako jeden ze způsobů ochrany, kdy se nemusí půjčovat originál a vlastně je uložený, ochráněný a badatelé a čtenáři mají zpřístupněný ten obsah, ten text. Půjčují se ty originály pouze ve výjimečných případech a s určitým vysvětlením, proč je potřeba použít originál. Tady vidíte další zásahy a obrázky z toho pracoviště. Tady je jeden z postupů, jak se vlastně opravují rohy, protože to je místo, které je při digitalizaci velmi exponované a musí být pevné a pro otáčení knihy a listu. Tady jsou nějaké informace z mikrobiologické laboratoře, kdy využíváme jednak kultivaci plísní pomocí stěrů. Zde vidíte aeroskop, kterým se testuje mikrobiologická aktivita v depozitářích. A v momentě, kdy se zjistí velká aktivita plísní, tak je potřeba potom nastoupit s dezinfekcí, kterou v knihovně provádíme různými roztoky a metodami podle toho, jak ten rozsah poškození je velký a jaký typ plísně či mikroorganismů tam byl zjištěný. Zde vidíte nějaké ukázky čištění novými vyvinutými materiály, třeba perlózou, gelan gumy nebo kapilární čištění a vždycky je potřeba ten daný způsob zásahu zvolit podle typu toho materiálu, podle znečištění a podobně. Tady se zastavím u kyselého papíru, asi jste se s tím už setkali a po roce 1845 se papír pro knihy vlastně začal vyrábět z méně kvalitních surovin z dřevitých látek a obsahuje zdroje kyselin, které nám v současné době začínají působit velké problémy, zvláště v tom novodobém fondu a začínají se knihy rozpadat. Možná jste se s tím setkali u novin, kdy novinové svazky byly tištěny na velmi nekvalitní papíry, dřevité a začínají se rozpadat. Mnohdy nám už na digitalizaci přinesou knihu, která nebo svazek novin, který se rozpadá jako prach a to už je pozdě cokoliv dělat.
A jelikož těch knih novodobých je opravdu velké množství nejen u nás, ale i v celé České republice, proto jsme hledali vlastně metodu, jak hromadně zasáhnout, protože individuálně to nebylo možné. Tady vidíte, jak ty papíry vypadají a jak se vlastně jenom pouhým otočením té stránky praskají a rozpadají, takže tady už je pozdě cokoliv dělat, takže někdy správcům musíme říct, že už nelze svazek zachránit. Princip odkyselení je vlastně v tom, že se zneutralizují ty kyseliny v tom papíru a zároveň se tam vytvoří takzvaná alkalická rezerva, která slouží jako takový nárazník do budoucna, kdy tam dále vznikají ty kyselé látky, ale ta alkalická rezerva je stále vychytává a neutralizuje. Co by bylo ideální, by bylo, kdyby zároveň ten papír byl zpevněný současně s tím odkyselením, ale zatím neexistuje žádná metoda, kdyby toto bylo vlastně provedeno současně. My jsme si položili pár otázek na ideální metodu odkyselení a jedním z zásadních parametrů je to, že ty knihy nesmí být rozvázány, protože tím vznikne nebo už to není originální ta vazba knižní. Potom musí být zachovány mechanické vlastnosti a s hodnotou pH se musíme dostat na hodnotu 7 až 8,5, což je ideální hodnota pH nebo obsah látek takových, aby celulóza, čili základ papíru, byla stabilní. Takže se musíme dostat na tyto hodnoty a vytvořit tam zároveň alkalickou rezervu ve formě 2% uhličitanu, buď hořečnatého nebo vápenatého, jako ten nárazník do budoucna. No a ještě další nějaké vlastnosti, aby to bylo bezpečné pro lidi, když manipulují vlastně s knihami, nebylo to karcinogenní, nebylo to toxické a podobně. Z tohoto požadavku vzešlo vlastně několik technologií, které existují ve světě a my jsme s kolegy z Národního archivu vlastně v posledních letech tady ty metody testovali a pro knihy vyšla nejlépe metoda PaperSafe Swiss, která vlastně zároveň odkyselí obrovské množství knih, nepoškozuje barevné složky, zachovává ty mechanické vlastnosti, je tam ta alkalická rezerva, pH se dostává mezi ty hodnoty 7 až 8,5 a je pro nás tedy dostupná až v Německu, takže musíme knihy vozit až do Německa. Tady vidíte tu technologii, kde knihy jsou v takových klecích navezeny do takového tanku a tam jsou vlastně v tom tanku neutralizovány a poté jsou umístěny do klimatizačních komor, kde ještě dobíhají nějaké ty neutralizační reakce a potom jsou vráceny do fondu. Tady vidíte pro příklad hodnoty pH knih, které byly před odkyselením a hodnoty pH, které byly po odkyselení a vidíte tady mezi 7 až 9 se dostaneme. Tady testovali kolegové ze Švýcarské národní knihovny vlastně těmi testy umělého stárnutí po 20 letech odkyselení a zjistili, že ta alkalická rezerva se malinko snížila, ale pořád tam je a závisí to hodně na podmínkách v depozitářích, jaké tam mají uchované, takže by se měla prodloužit životnost těch knih. No a tady vidíte rozložení těch alkalických látek a hodnoty pH do listu papíru, takže je víceméně homogenní a prochází i tou strukturou, prochází i takto silnými nebo tlustými svazky a je to homogenně odkyseleno, aniž by se ta kniha rozvázala. No a jelikož se snažíme efektivně využít finanční prostředky na různé činnosti v oblasti ochrany, tak jsme se po dohodě s Ministerstvem kultury rozhodli, že uděláme registr odkyselených knih, aby na území České republiky byl vždycky aspoň jeden exemplář každé knihy odkyselen a až budou všechny
odkyseleny, tak pak můžeme odkyselovat ještě další. Takže každý, kdo odkyseluje v České republice, ať už je to Moravská zemská knihovna, vědecká knihovna v Olomouci, teď například knihovna Národního muzea, knihovna Umělecko-průmyslového muzea a podobně, tak se snaží zanášet ty knihy do toho registru odkyselených knih, který vypadá asi takto. Můžete si jej najít na webu a podívat se jednak na různé statistické údaje a podobně a dohledat si tam i konkrétní tituly, které už byly někde odkyseleny. Další činností je preventivní ochrana. Kolegyně už tady mluvila o výrobě ochranných obalů, pak je to mechanická očista. Potom je to péče o knihy i v době výstav, kdy se snažíme, aby vystavené exponáty, ať už jsou to i historické nebo novodobé, byly ochráněny během expozice, ať už proti různým klimatickým vlivům, světelným parametrům, proti zcizení a podobně. Takže kolegové monitorují a zapisují vlastně takové condition reporty a facility reporty, což jsou reporty ohledně výstavních prostor a zaznamenávají vybrané parametry a potom při dalším požadavku na výstavu se rozhodujeme na základě toho, jak dlouho už kniha byla vystavená, kde byla, na jakém fóliu třeba rukopis vystaven a podobně, takže i z hlediska vystavování se zabýváme různými parametry. Tady jsou vybrané přístroje, které používáme k monitoringu podmínek v depozitářích, protože podmínky v depozitářích jsou součástí preventivní ochrany, protože když máte vhodné klima v depozitáři, tak máte prodlouženou životnost knih. Když se teplota pohybuje v řádu 18 nebo 20 22 stupňů Celsia a relativní vlhkost vzduchu v rozmezí 50 plus minus 5% a nejsou tam krátkodobé výkyvy těchto parametrů, tak ten papír a různé materiály jsou velice stabilní. Když máte suché depozitáře, teplé depozitáře, tak tam může dojít k nárůstu plísní, k křehnutí papíru, rozpadu papíru a způsobíte si tím velké problémy. Takže proto různými systémy monitorujeme teplotu, vlhkost, potom při těch výstavách světelné parametry umíme změřit přítomnost UV záření, které velmi poškozuje, ale i třeba infračervené tepelné záření. Umíme změřit prašnost v depozitářích nebo ve výstavních prostorech. No a pak, když zjistíme nějaké parametry, tak jsme schopni zvlhčovači, odvlhčovači různými mobilními klimatizacemi upravovat částečně to klima, když je ten prostor v určitých rozměrech. Samozřejmě neumíme vyklimatizovat nějaký obrovský prostor. Používáme i různé adsorby a klimatizujeme ty adsorby na určitou vlhkost, která nám pak v té vitríně například drží po určitou dobu a podobně. Co se týká metodické činnosti, tak se snažíme pomáhat knihovnám po celé České republice. Obracejí se na nás různými dotazy, radami a chtěli by, abychom se i postarali o jejich knihy, ale bohužel na to nemáme kapacity, takže teď diskutujeme o tom, jestli by aspoň krajské knihovny mohly mít nějaká restaurátorská pracoviště, aby ten fond byl v lepším stavu a podobně. No a když se stane už nějaká katastrofa, jakože se stávají, tak jsme vlastně vybaveni tím, že máme sady nebo popelnice první pomoci, kde je takový vybraný materiál, ať už pro ochranu zdraví lidí, kteří pracují s tím zasaženým fondem, tak takové první nebo materiály pro první pomoc pro knihy. A tady chceme, aby ty sady byly umístěny v knihovnách, aby lidé věděli, jak to použít, na co to použít a podobně. A pak jsme vydali takové kolečko první pomoci pro knihovní fondy, kde máte napsáno podle typu fondu, co máte v moment třeba pohromy
typu povodeň nebo oheň, tak co máte dělat, a snažíme se dělat i nějaké kurzy nebo workshopy pro pracovníky knihoven, aby si věděli rady v ten první moment a dokázali nějak zasáhnout. Díky řadě projektů máme možnost právě mít toto vybavení a snažíme se vlastně psát i další projekty, a v Národní knihovně vzniklo řada projektů, takže tady jsou nějaké ukázky, a z jednoho z ukončených projektů právě kolegyně Dana Hřebecká vám ukazovala už ty konkrétní zásahy, které jsme vyvinuli, a metodiky, které nám Ministerstvo kultury certifikovalo, tak můžete právě najít v tom nušlu. No a tu knihu, o kterou dneska soutěžíme, tak tu jsme vydali v rámci tady tohoto projektu taky. A aby vám to nebylo líto, kdo jste nevyhráli, tak kdybyste o ní někdo měli zájem, tak nám když tak napište a my vám ji rádi věnujeme, pokud vás to téma zaujalo a chtěli byste se tomu třeba nějak blíže věnovat, tak budeme rádi, když nás třeba navštívíte na našem pracovišti, anebo se ozvete s nějakým konkrétním dotazem, tak vám rádi pomůžeme v péči o knihovní fondy. A takto by to určitě nemělo vypadat. A děkujem za pozornost, a jestli máte nějaké otázky, tak se ptejte. A já se zeptám ještě také na otázku, při jaké hodnotě pH je papír stabilní? Ano? Přesně tak. Ta kniha je vaše. Přijďte si pro ní. A kdybyste o ní někdo měli zájem, tak když tak se ptejte. A kdyby vás zajímala činnost odboru ochrany, tak si můžete tady vzít ještě letáčky, kde je popsáno více z toho, co jsme dneska říkali. A ještě jednou děkujem za pozornost, že jste tady vydrželi do pozdních večerních hodin. Tak my taky moc děkujeme za přednášku, a už teda, jestli budete mít ještě někdo nějaké otázky? Ne, dobře, tak moc děkujeme a těšíme se příště.